mu přál štěstí a lásku tomu na čelíčku udělal křížek, ale protože my nemáme populační střed, tak si uděláme křížek na líčku, jen tak. Jděte mamince nebo tatínkovi, ať jsou šťastní a zdraví. Ať si tam závrť prstičkem. Rukavičku, to je super. Nebo ti pomůžu, jo? Tak. Strejda chce. Holím prstičkem. Tačenko, strejdu běž pomazat. Běž, strejdu udělá. Mám říct, že můžete si popel a udělej křížek mamince na zdraví. Super. Kaja jde počmrkat tačku, běž. Zdenda počmrka babičku. No, tak jsem zase k tomu neutekla. No, ty k rodiče dětem, ne? A ty děti z toho nevynecháte. Baruka byla u tebe. Baru, ty jsi nedošla sem a ona se sobě. Maria, to je to. Potom, já to a ty mě. Máme si to udělat vzad. Máme vzad. A ty mě ne. Černé, tak jsem vzala všechno, co jsem doma našla. Brknu. Tak. Šup, paní učitelko, pojďte. Šup. No a ty ženy se takhle nazdobily černými šátky. Začíná 6 týdnů půstu. Jsem krásná. Tak uděláme si takové mašličky. Uděláme si je. Paní ředitelka, můžu pomoct stříhat šňůrky. Já nastříhám láso. Pane, to. Stejně chod. A já vám budu mezi tím povídat další neděli, jo? Zeptám se, maminky jsou chytré, mají vystudované školy, ví, kdy se mají spát a co se má kdy jíst, tak která maminka mi řekne, proč když se pšiknete, tak se říká na zdraví. Na zdraví. Proč? To je na starost. To teda nevím, že by mě to zajímalo, říkám. Co? Jo, zdraví. Tak já vám to řeknu, ale to potichoučku jenom přijde. Kdysi existovala strašlivá choroba, na kterou se umíral. Byl to mor. A že má člověk mor, se vždycky poznalo tak, že začal strašně moc pšikat. A od té doby to zůstalo, že když si pak někdo pšiknul, tak všichni říkali, jak to říkal, zdraví od Pána Boha. Pozdrav pámu. Pozdrav pámu, pozdrav pámu. Na to maminky a tatínkovi už to s vámi dělají, jo? Máte velký klacíček, malý klacíček. Vezmete si tady kousek šedého provázku, ustřihnete si, omotáte křížek, v pytlu máme seno, ze sena uděláte hlavu, zase to omotáte. Mám tady nastříhané proužky, už různých látek, tady si vystříhnete díru na hlavu, pěkně to oblečete, uprostřed zatáhnete provázkem. Máte malou smrtku. Můžete jí potom hodit do potoka. Hotovou? Ty, protože jsem nešla, že máte. Takže se do toho můžeme pustit a pomáhat i s tou velkou zároveň, jo? Morina musí jít první. Morina jde první. Zpátek, zvlétnu zimní kabátek.